Když jsme se dozvěděli, že teda postupujeme, tak ani nedokážu popsat tu euforii, co vypukla na hřišti. Je to ohromný zážitek a bude to ještě lepší, takže moc se těším. Sice jsem si to už zažila minulý rok, ale to i se tam sama jako vybojovat a zvládnout to, takže ohromný, nedokážu popsat. Už jenom postoupit mezi 8 celků, to je pro nás ohromný a myslím, že hodně holkám se tady splnil sen. Půlka týmu, myslím, že ví už do čeho jde, se Španělskem, s Francií už máme zkušenost, jsou to fakt skvělý týmy, ale dáme do toho všechno. Tak se musím přiznat, že ani holky nebyly, protože jsme byli po posledním zápase v dubnu, vlastně potom Švýcarsku hodně vyčerpaní všichni, takže víceméně jsme to ani neslavili, myslím si, že si to každý oslavil osobně sám s těma nejbližšíma doma asi. No. Jednoznačně pozitivní, protože na domácím šampionátu jsme prostě šli do čisté vody, nikdo nevěděl nic moc, co o tom vlastně máme jakoby čekat nebo jak vlastně k tomu chovat, takže odpovědně jsme se připravili, ale teď víme, do čeho jdeme, že to bude obrovsky složitý a prostě ty, co jedou poprvé, tak na to připravíme, co se dá nejlíp a jdeme válčit prostě. No. Myslím si, že být mezi osmičkou nejlepších v Evropě je naprosto skvělý a všichni bychom si to měli uvědomovat a uvidíme, jak to dopadne tam. Ty samotné zápasy jsou obrovsky složitý, ale musím smeknout před celým týmem a před tím, že prostě jsme se dokázali kvalifikovat na mistrovství Evropy. Tak je to složité, ale my jsme to vlastně věděli hned po tom postupu, protože tyhle přípravy vlastně těžko můžeme ovlivnit, ale myslím si, že kluby vlastně nám, co můžou víc stříct, tak vyšly, aby ty holky aspoň měly pár tréninků před tímhle eurem. A musím říct, že prostě musíme si uvědomit, že máme nějaké možnosti a některé ty ostatní země, třeba Německo a Francie, mají prostě trošku jiné možnosti a mohli si třeba udělat víc soustředění, ale my si prostě musíme vážit toho, co máme a na euro se jdeme poprat s těma možnostmi, které jsme měli před eurem. Dneska máme trénink v Praze, zítra letíme do dějiště do Belgie, tam budeme mít ještě 3 tréninky, víceméně to bude zaměřený na taktické věci, na standardní situace a nějaký jakoby nácvikový věci a pak 18. už otevřeme euro s Francií. Musím říct, že jsem jakoby šťastný za to, že jsme se sešli vlastně, protože celá ta hlavní nominace vlastně je tady. Jediný tam máme malinkatý problém s kotníkem a ten si myslím, že dokážeme vyřešit, takže jsem obrovský rád, že jsme vlastně v nejsilnější možné sestavě, co můžeme odletět, takže věřím tomu, že to bude dobrý.